Zdravíčko, tady do Foxka, vítám vás u dnešního tutoriálu, jak vlastně si zahrát Explosion Craft na Technic Launcheru. Takže zajdeme na stránku Technic Pack a tady dáte modpacks a browse modpacks. Tak a tady najdete Explosion Craft. Já vám to samozřejmě hodím do popisku videa. To ještě není. Jo, tady. Explosive Craft. Teď máte tady ten link, skopírujete. A zapnete si Technic Launcher. Přihlásíte se. Je to samozřejmě pro originálky. Tady máte Add the new modpack. Tak na to kliknete. Tady dáte ten a dáte Add the modpack. A tady máte už tady máte Explosion Craft, tak dáte play a můžete hrát. A to by bylo všechno k tomuto tutoriálku. Díky za shlédnutí a čus!